Ahoj všichni, já jsem Honza a vítám vás u dalšího videa za Chrudim v naší sérii Majitel v IAFC 24. Dneska nás čeká pravděpodobně velké drama. Za prvý jsme na tom velice dobře v lize, momentálně figurujeme na neuvěřitelném čtvrtém místě, ale je to strašně vyrovnaný a moc dobře víme, že z dlouhodobého hlediska ta druhá polovina sezóny pro nás bývá vždycky malinko slabší. Do toho nás čeká drama v podobě MOL Cupu, protože máme tady cíl dostat se do čtvrtfinále MOL Cupu, ale já si vnitřně přeju, abychom došli co nejdál, abychom se třeba kvalifikovali přes MOL Cup evropských pohádů, že potřebujeme nutně peníze. I když máme rozpočet velice dobře stabilizovaný zatím, tak ale stavíme stadion a ten je strašně drahý a každý rok nás to tlačí, abychom vydělávali víc, víc a víc. Pokud vás tady ta série baví, nezapomeňte dát video like, taky nezapomeňte odebírat můj kanál a zapnout si oznámení, ať vám neuteče žádný nový díl. Vychází ty díly zhruba 3-4 týdně, tak až vždycky víte, že je nový právě online. No a pro ty, kdo mě chcete podpořit ještě víc, tak tady máme k dispozici členství, takzvanou permanentku, kterou můžete zakoupit, podpořit mě finančně a stát členem mého kanálu. Máme 4 úrovně, od té druhé, od VIP lože, po Skybox až po akcionáře, máte vnitřní přístup videím a hlavně, proč to kupujete asi nejvíc, je to, že můžete napřímo ovlivňovat tuhletu sérii. Je vás tady prakticky 80, když to děláte, já vám strašně moc děkuju, my si vaši podpory cením a teď jmenovitě na obrazovce děkuju všem těm, kteří mají permanentku právě do VIP lože nebo do Skyboxu. Moc velké díky. Teď mě sledujte na Instagramu a připojte se k nám na Discord, kde můžete taky pokecat s ostatními fanoušky a třeba si i pomoct mezi sebou navzájem a taky mi tam můžete psát nějaké tipy na kariéry. No a teď už, přátelé, nebudeme zdržovat, pojďme se vrhnout na to, co nás všechny nejvíc baví, a to je tahle ta kariéra za Chrudim a jdeme rozlosnout zbytek naší již čtvrté sezóny. Pojďme na to. Jak jsem říkal, aktuálně figurujeme na čtvrtém místě za top trojkou, která se myslím, že nám asi začne postupně utíkat. Uvidíme. Na druhou stranu naším cílem je být okolo toho 7. 8. místa, takže máme tam určitý prostor tomu, abychom klidně se trošku zhoršili, nevadí to. Myslím si, že pokud bychom se tam ale dostali, byl by to skvělé. Co nás ale čeká dneska primárně v úvodu, tak to je MOL Cup. Máme relativně přívětivý rost ve formě Příbramy a myslím si, jsem tak sebevědomý, že si myslím, že Příbram bychom klidně mohli odsimovat, že jak dobře víte, vy to sledujete, Příbram nehraje první ligu, hraje ligu druhou a v té druhé lize si nevede nějak extrémně dobře. Je tady na 7. místě takovém děleném z Jihlavou a z Vlašimí, takže vzdálená od postupu 3, ale potažmo 11 bodů na Vyškov. Myslím, že tohle bychom měli zvládnout úplně s přehledem a první kolo v pohodě přejít. Strašně důležité bude, jak nám bude prostě letos přát los. Do toho nezapomínejme, že za 4 zápasy se Spartou, s Bohemkou, s Karvinou a s Budějovicemi vypukne přestupové období, kde budeme hrát právě ten pohár, tak uvidíme, zda budou přicházet nějaké nabídky na přestupy či ne. Já si chci peníze nechat, těch 4 miliony 860, které máme, abychom měli co největší budget na to, abychom mohli investovat do stadionu, takže se držím toho, aby nám těch peněz zůstalo co nejvíc. Takže dáme pane, natolik si věřím, že bychom Příbram měli zvládnout, že to simuluju, je to tak, úplně v pohodě v MOL Cupu, jsme vyřadili Příbram 2-0, 2 goly Maška o tom rozhodli, vypadá to, že to byl relativně jednoznačný zápas, že přecházíme přes první kolo, no a teď už jsme větší drama, 8. finále, uvidíme, jaký bude mít los. Tak máme za sebou tady první kolo MOL Cupu, my jsme byli první tým, který postoupil, další překvapení tady té první části není, Plzeň vyřadila Olomouc, Slavia si poradila s Karvinou, Slovácko Pardubice 2-0, Táborsko prohráli se Zlínem 0-1, Sparta B, pozor, tak tady je překvapení veliké, Sparta B vyřadila 2-1 Jablonec, prostě ho vypadlo na penalty se Sigmou B, Brno podlehlo Mladé Boleslavi 1-2, Dukla porazila Budějovice 1-0, Opava Teplice 1-0, okay, Viktorka Žižkov, Vyškov 1-3, Liberec zařadil Kroměříž, Vlašim porazila Baník 4-1, Sparta Jihlavu 2-0, Varnsdorf vyřadil Hradec, to je trošku překvapení 1-0, a Bohemka Líšeň 2-1 na penalty. S kým budeme hrát? Se Spartou. Se Spartou B! OK. Takže letos je nám los přívětivější, Sparta bude hrát s Opavou a my budeme hrát s Bčkem Sparty. OK. Tak to je dobrý los, to je dobrý los. A stačí tady vyřadit Spartu B a budeme ve čtvrtfinále MOL Cupu. Fantazie. Dámy a pánové, je tady největší přestup v historii Chrudimi. Nečekaný přestup. V půlce sezóny se děje věc, kterou nikdo nečekával, je to totální šok. A odchází jeden z našich největších hvězd. Bohužel, přestup, který se nečeká, se stane, ale zájemce Fenerbahce byli schopni dokonce přeplatit nejenom hodnotu hráče, ale i tu maximální částku, kterou je
vlastně možné hráče prodat. A tím pádem vidíte sami, že i na recepci jsou toho nejsou nadšení. Ale stává se to skutečností. David Látal, náš útočník, pardon, Fenerbahce bylo předtím zájemce, a odchází do Rangers, omlouvám se. Do Rangers David Látal. Výtečná dohoda jednoznačně, protože jsem za něj vytáhl 7,8 milionů, což je prostě neskutečná suma. To je celý sponzorský kontrakt. Na druhou stranu nebudou to peníze do plusu, budou to peníze, které nám teď konci teda přibydou. 3, 2, 1 teď. Aktuální budget je 12 350 000, ale to je věc jenom pouze pomývá, protože my musíme nutně sedat útočníka, protože Stránský, který tady je, který se teď vrátil z hostování, na kterém byl, tak určitě nezastoupí ani zdaleka Maška, takže musíme hledat útočníka, ideálně Stránského poslat na hostování a klidně se na ty útočníky dva. V momentě, kdy mi ta žádost o ten sestup přišla, jsem okamžitě začal skautovat samozřejmě po celém Česku a Slovensku. A už přátelé vím, proč Vyškov vede ligu. Podívejte se, koho Vyškov má ve svém týmu. Raymond Krolis. Hodnocení 76. Bohužel, ale úplně nepasuje do té naší týmové mentality, si myslím, protože my hrajeme gegenpressing s tím, že potřebujeme mít rychleji hráče a Krolis si myslím, že je spíš vhodný pro tým, který hraje po křídlech. Centry do vápna, vysoký hráč, 186 cm. Ale hodnocení 76 je jako úplně brutální, stál by nás 9,5 milionů, že velmi drahý. A byť ho strašně chci koupit, tak strašně mi to nedává smysl. Máme tady pak ale fotbalistu, který mě třeba láká velice, a to je Denis Kramář, u kterého se tady píše, že je z Litvy. A je to fotbalista Sigmy Olomouc, 23 let, hodnocení 71, ale rychlost 81, to je velmi slušný. A konkuruje mu tady ještě Krulich, jinak Kramářova hodnota 29 milionů, Krulich 3. Asi tam nebude moc potenciál růstu, ale my to vlastně potřebujeme aktuálně vyřešit nějakým způsobem. Kdo ještě vypadá zajímavě, tak je Sonny Cox, který hraje v Ružomberoku, hodnota 2,5 milionů už teďkon, což je docela vysoký na to, že má hodnocení 70. Na ty hráči jsou dost na podobném levelu, ale asi jako největší potenciál má Krulich. Já bych možná udělal to, že by jsem pořídil za ty peníze, které jsme teďkon získali, ještě strašně mi láká ten Krolis. Ale není to logický, nehrám tady ten styl fotbalu. Nehrajeme nakopávaný centr do vápna, nehrajeme přímočaře. Nevím. Takže já jsem, přátelé, spustil takovou rychlou poradu online s vedením a hodně jsem si tady projížděl, kterýho z těch útočníků pořídit, strašně mě láká ten Krolis. Ale já, když se nad tím Krolisem zamyslím, tak vidím, že prostě to je opravdu fotbalista, který fakt bude na to, aby se všechno hrálo na nic, aby se prostě hrálo rychlá hra po křídlech a lítali balony do vápna, mu tam hlavička, protože on jako jinak je velice pomalej, má teda sílu 81, ale všechny ty atributy, reakce, útočná pozice, výskok, zakončování, hlavičky, voleje, střela, má extrémně vysoký. A má teda 186 cm, což jsem říkal, že je mega. Pak jsem zjistil, že to tady mají takhle všichni, krom Coxe, ale ta cena 9,5 milionů. Já ho zkusím žádat o koupi, uvidím, kolik si oni za něj řeknou reálně, ale moje myšlenka je taková, že bych pořídil asi Kramáře kvůli jeho rychlosti a driblinku a k tomu bych přidal asi Coxe. Taky rychlý hráč, ať máme prostě tři kovaný útočníky. Takže jsme rozjeli bomby, přestupy a daří se nám teda pořídit hráče, na kterého jsem měl teda v pozovkách největší zálusk. Je tady přestup v rámci české Fortuna ligy ze Sigmy Olomouc, to znamená z týmu, který paběrkuje na hraně první a druhé ligy, takže myslím si, že je velmi realistický přestup to, že fotbalista jde do momentálně do týmu z lepší poloviny tabulky, a který má potenciál, který ho schopen zaplatit. Takže máme nového útočníka. Je to tady velká novinka, která se z ničeho nic stala v polovině sezóny, doufám, že nám to nenaruší plány. Denis Kramář ze Sigmy Olomouc tady přichází. Uvidíme, kam bude schopen chlapec růst. Doufujeme, že se mu bude dařit, že překvapí a že nahradí Látala. V přímý konfrontaci s Maškem vidíte sami, že mají vlastně úplně stejnou rychlost, velice podobnou střelbu. Kramář teda je trošku horší nahravač, má trošku slabší dribbling,
a má trošku slabší sílu. Na to, že je mezi nima 5bodový rozdíl výkonnostní, to vlastně docela ještě OK. No a zároveň s tím teda přichází druhý přestup, trošku nečekaně, opravdu se nám tady děje toto. A přivádíme tady dva útočníky. Je to i z toho hlediska na to stříhání, protože vlastně tam máme jenom toho závěšku, což je pravý křídlo. A není tak dobrý dneska už s tím overallem 64. Máme tady tři rychlé útočníky, což by mohlo být v těch rozhodujících fází sezóny jako stěžejní. Je to tady fotbalista ze Slovenska z Ružomberoka. Přichází do Chrudimi tady Sonny Cox. A za 1,9 milionu. To znamená, že my tady po těchto přestupech aktuálně měníme rozpočet z 12 350 000 na 7 450 000, což je ale vlastně furt super. Strašně jsme vydělali teď peníze na těch přestupech a máme dva nové hráče. Což nám pochopitelně dodává jako opravdu dost síly stejně kupředu. Když si ještě porovnáme Kramáře s Koksem 1:1, tak vlastně vidíte, že ten Kramář je všude o kousíček, opravdu všude o jeden bodík lepší, že mezi nima tu bude velký boj o základní sestavu a dostanou tu šanci určitě oba dva, aby doplnili Maška a bude jenom na nich. Kdo z nich bude lepší, ten prostě bude hrát. No a obohoží se představí hned v poháru, kde jsme úplně v pohodě vyřadili Spartu B 3-0 úplně s suchým triku. Kramář se prosadil gólově, tomu říkám premiéra. Cox nenastoupil do tohoto zápasu, nevadí. Nicméně gól dal ještě Uriča a Dudl. Dudl, který teda přišel ze stříhačky, hnedka skóroval, místo přichystala, krásná práce. Přátelé, Chrudim postupuje do čtvrtfinále poháru a teď jsem zvědavý, jak ho narazíme. Varianty jsou následující. Jedna varianta je Liberec, který vyřadil Zlín. Mladá Boleslav, která vyřadila Bohemians Praha 2-1. Slovácko, které vyřadilo Bčko Olomouci 2-0. Přátelé, velký šok, Vyškov. Vyškov vyřadil Viktorii Plzeň 1-0, tak to je obrovské překvapení. A kdo ví, jestli to neměl prsty právě útočník, které jsme chtěli pořídit. Jsem zvědavej, kde ten skončí. Sparta vyřadila Opavu 3-1. My tady Bčko Sparty 3-0. Slavia Varsdorf 2-0 a Dukla Praha Vlašim 3-1. Těšíme se na los. Přátelé, musím říct, že přestupový období mi dalo strašně zabrat. Už tady padají nabídky, které už jsou opravdu jako akceptovatelné. Bylo tam hodně nabídek na Berana, kterého jsem asi jakože ochoten klidně i prodat. S tím hlediskem, že za ní najdeme někoho do dvojice k Helebrandovi. Bohužel už chodí nabídky i na Maška, který už byl jako opravdu velikánský. Ale další útočníka to už neprodám a můžeme se bavit o tom, že příští rok a že hodnota ještě poroste a ta jeho hodnota bude fakt jako astronomická a tam prostě nebudu moc říct ne. Tím pojďme ukončit přestupy pro tenhle ten rok, jsem z toho už úplně vyřízený. A pojďme se pát, koho nám přisoudilo do čtvrtfinále MOL Cupu. Je to Sparta. Je to Sparta. Takže nejdřív Sparta B a teď Sparta A. To není šťastné, bohužel. Byly tady krásné varianty, byl tady Vyškov. Byla tady Boleslav, byla tady Dukla, ale bohužel jsem Spartu. Prostě ten los nám v MOLCUPu nepřeje a my se tady znovu vydáme na Letnou po druhé této kariéře. Vážení přátelé, jdeme tady na to, jdeme na čtvrtfinále MOLCUPu proti Spartě Praha. Letošní sezóna je fakt jako extrémně divoká a náročná. Za tou kamerou se toho děje fakt strašně moc. Tak držte palce, hrajeme na Letné. Už jsme tady hráli jednou, vypadli jsme 2-1, ale to jsme ještě hráli Národní ligu. Teď jsou ty šance rozhodně vyrovnanější. Jdeme na to. První akci Sparta, tady je Haraslín, který vás vlastně v tom, pokud si pamatuju dobře, tenkrát v tom MOL Cupu zlomil dvěma brankami. My jsme vedli 1-0 a Nalezenek opět v konfrontaci s bývalým zaměstnavatelem. Teď Ibrkin, centrový vápna, Mašek! Obrovská šance hráče, o kterého začíná být velký zájem mezi velkými kluby. Už přišly nabídky z Německa, například z Kolína nad Rýnem, už se pod něm ptali a byli ochotni nabídnout už solidní sumu, ale stále ještě to není takové, aby jsem byl ochoten to přijmout. No a Vindál málem musel zasahovat. Tak pardon, to je Surovčík, ne Vindál, omlouvám se. Kramář, teď v útoku, Kramář, gól! Kramář dává gól, naše nová posila se prosazuje a vedeme na Spartě 1-0. Teď byla strašně zná ta rychlost, 100% vlastně Kramáře chtěl, že je extrémně rychlý. A levačku propál Surovčíka, Letná o ně měla, Chrudim vede na Spartě 1-0. A jsem velmi rád, že to byl právě Kramář. Dneska si chci pát i na Koxe, doufám, že tam trenér pošle. Chci vidět oba dva v zápase.
A teď pozor na šanci Sparty, tady je Tuči. A je to 1-1. Tak to bylo velmi rychle. Tuci vyrovnává velice rychle na 1-1, tak to naše vedení netrvalo příliš dlouho. Nepolídali jsme si tady tu situaci. Nalezenej neměl nárok. Je srovnáno. No, taky dobrá pomelice. No ale další šance proti mi. Helebrand, už se myslím, že to je pryč, ale ještě Krušinský získal balón. Mašek atributama splňuje prostě úroveň hráče právě z Sparty Slavie Plzně. Opravdu je to už top český fotbalista. Bude těžké ho prostě udržet. A teď bacha na Presiáda. Tuci. A tam v náběhu Solbakena, ten dobře vysílá na stranu na Ševčíka. Ševčík ve vápně, Haraslín! A na lezínku vynikající zákrok. Ještě následuje rohový kop, Birmančevič, ale krásně ho bral přichystal. Jinak přichystal zatím nemá letos takovou formu jako v loni. Asi možná ten tlak na něj trošku dolehl, ale teď posílá dobrou přihrávku. Urića. Tohle dobré. Kramář, přihraj to, Mašek! Mašek, vystřel! Surovčík chytá, výborná akce. Rychlý protiútok. Zakončený střel, to je tu, co nám třeba minulé sezóně chybělo. Aby se zakončovaly ty akce. Ono z toho pak budou další možnosti ve formě rohových kopů. Roh nakrátko, Urića na přichystala, přichystal na Helebranda, Helebrand ve vápně. Opět předržuje trošku Urića. Urića pálí z dálky a Surovčík vyrazil a něco se píská, nějaký faul? Padá to, ano, tady, pozor, tak to byl zákrak na hraně pokutového území. Z toho může být šance pro Chrudim, je to velice blízko, to je velice blízko. Teď držíme palce, ať to je dobře zakončené. Dobře, ano! Surovčíku, fantastický zákrok proti výborné standardce, Mašková rána, ale nepřekvapila golmana Sparty. Ten si proti tomu vyběhl, čekal to. A skvěle zachytil. Ještě roh, Kramář! O, to byl gól, ano, je to gól, Krušinský! Ten balón byl zastaven na brankové čáře, respektive za brankovou čárou, já jsem si myslel, že už to bude. Odkop od branky, ale Krušinský to nevzdal, napálil skoro z nového úhlu Surovčíka a nějakým záhadným způsobem to skončilo v bráně, tady ta hlavička. No, sice to jeden ze stoperů Sparty vytáhnul, ale už to bylo za brankovou čárou. Tady je ta Kramářova hlavička, která šla hodně mimo, ale byla jakoby prodloužený zadní tyč. Tady se k míči dostává Krušinský, který pálí, a teď se na to pojďme podívat, Krušinský vypálí, propálí opravdu skoro z nuláku Surovčíka, jako Krušinský to nemohl trefit lépe. Propálí Surovčíka a tady jeden ze stoperů Sparty. A pojďme se na to pát, balon letí za brankovou čáru, jde tam teda velmi pomalu, ale tady uží celým objemem, no ještě není, teď. Tědí celý objemem překračuje a až tady teprve za sebe stoper Sparty, tak ono to bylo opravdu už hodně, hodně v bráně. No i když ono to možná, ten pohled možná trošku zkresluje. Když bychom se podívali, není tady jiný způsob, jak se na to kouknout. No, je to opravdu těsně za brankovou čárou. Tak teda gól s notnou dávkou štěstí. A je tady další útočná akce, Kramář má tam v náběhu, přichystal! A Surovčík se opravdu nerodí, Chrudim do toho buší. Myslím si, že teda přichystal ještě mohl nahrávat, nakonec zvolil zakončení, ale proč ne? Bez toho další roh, z toho předchozího, byla branka. Uvidíme, co teď. Jak to naši oši zahrajou. Urića napřímo, Kramář vedle. Škoda, dobrý pokus. Přichystal Mašek, další šance, Helebrand. Odražený balon, Kramář dává další gól! Chrudim vede na Spartě 3-1! A Kramářův přestup teda vypadá to, že nebyl vůbec špatný. A i ten fotbalista z Olomouce dává další branku. A Chrudim vede o dva góly. Tohle bylo teda hodně ze štěstí, ale obrana Sparty to tam vůbec nezvládla. Světe, div se!
Chrudim vede 3-1. No a chyba v rozhrávce Sparty. Kramář jde opět kupředu. Tentokrát ale přišel balon. Sparta začala druhý poločas aktivně, ale zatím mi to nestačí. Zatím je to takové dost opatrné. Sparta jakoby nevěděla, co má. Pojďte se na to, jak ve 4 nelerech napadáme a jak z toho vybojujeme rohový kop. Já bych se rád, aby ten nedostřídal. Zatím střídá pouze Sparta. Do hry jde Lelače místo Ševčíka. Je to druhé střídání Sparty. Prodím zatím nic. Možná si to trenér necháváš po rohovém kopu. Uriča. Paluska! Surovčík chytá! Pěkná akce. Teď dost nešťastný zákrok a žlutá karta pro Denise Kramáře. A no, tohle bylo hodně za hranou a bylo to zbytečné hlavně. Mezitím tady připravil střídání a střídá Maška. Myslím si asi, že kdyby to věděl předtím, tak vystřídal spíš Kramáře. A do hry jde taky Beda místo Helebranda. Takže osvěžení útoku. Tak se vrátím, uvidíme, kolik se s Kramářem dokonce spolu. Kramář zatím oslňuje. Uvidíme, jakým se to se ukáže Cox, který k nám přišel z Ružomberoka. Teď ale výborná práce Buena. Beran to společně zvládá výborně, tady je přichystal už valí. Posílá balon na Coxe, Cox, teď ukáž, co v tobě je, a je to gól! Cox dává gól, tomu říkám! Premiéra, když mám to asi není premiéra, ale pro nás je to premiérové ho vidět. Dotkl se balónu a propálil Surovčíka. Myslím si, že Chrudim postoupí do semifinále World Cupu, protože tohle už jeho 3 branky a celá ta akce byla výborně sehraná. A Cox nic nevymýšlel, no protože to napálil. Nevěděl, co by dělal jiného. A byla to těžká pozice. Na bližší tyč tohle si Surovčík měl pohlídat ve vší ústě k golmanovi Sparty. Tohle nezvládl a Chrudim dává na Letné 4 góly. Teď bacha, tady je Tuci, Nalezinek vychytal. Naštěstí Nalezinek nemá ani tolik práce. Měl několik pěkných zákroků. Ale rozhodně to nestačí Spartě na to, aby z toho dala 4 góly, aby otočila tady ten zápas. Tady je Kramář, výborně Kramář, fantasticky. Uriča, Kramářovi to tady sedlo, v Chrudimi Beran. Beran, ten je taky skoro na odchodu, Kramář. Center do vápna, tam je ale Serencen. A Solbakken to taky zvládne, Tuci, Kairinen. Sparta to otáčí, Bedmančevič. Líbí se mi, že na rozdíl od těch předchozích FIF, kde třeba Česká liga byla, není těch přestupů předaně tolik, že ten tým, že ty týmy si vlastně po 4 sezónách drží relativně nějaký střed, nějaký jádro. Že to není tak, že by tady bylo prostě 11 jiných hráčů Sparty úplně. Což je jako super. Teď Paluska, Eberkane posílá dobrým pasem ku předu Kramáři, teď tam má v náběhu spoluhráče. Šance, přichystal gól, 5-1! Psychista dává další gol, to je debakl! To byla opět fantastická akce, tam byli 3 hráči Chrudimi. Co to sledujeme? 5 gólů na Spartě, dámy a pánové. Letná píská, tady to Cox výborně ubojoval. A Přichystal vypálil z první. Naši hráči se nevedou servítky, oni prostě pálí ze všech pozic. A nese to ovoce. Surovčík není vůbec jistý. A inkasuje 5. gól, to je naše nejvyšší výhra asi podle mě v historii, co tady hrajeme. A na Spartě. Čekal jsem všechno, ale tohle to ne. Vynikající výkon Chrudimi, jsem pyšný na to, co sleduju. Teď ale Tuci. Bedmančevič, ale tam ho obral Bueno. A dopředu je Přichystal. Naši hráči nemají dost, Přichystal se vyhnul faulu, Cox. Cox, stále Cox. Vrací Buenovi, pardon. Cox. Táhne balon na střed, dělá to dobře, Uriča. Ale Serencen obehrál. Škoda, nicméně tady se blíží konec zápasu, myslím si, že asi nebude ani nějak extra se nastavit, není důvod. A my si užijeme semifinále World Cupu. To už je tykon jisté a doufáme, že budeme mít nějaký dobrý los. A možná, že se nám splní ten sen, přes World Cup se dostat do Evropské ligy. Protože ten World Cup je lepší v tom, že přece jenom, když budeme hrát skupinu o titulu. Skončíme pát, zhry ještě i Eberkane, dohrýde Vilotič. Skončíme 5., 6., tak jsme bez poháru úplně. Než to, když budeme přes World Cup,
Tak jdeme do Evropské ligy a máme ještě šanci v podobě reparátů v lize konferenční. Takže ty peníze by se nám fakt extrémně hodily. I když letošní sezona zatím vypadá výdělečně zatím velmi dobře. Ještě uvidíme. Preciado se dostal do autu. A to znamená, že rozehrává na Lezinek, na Letné, která už odchází a Chrudimi se podaří unikátní věc. Chrudim vyřadí z poháru jak Spartu A, tak Spartu B. Oba dva spartianské celky končí. Chrudim deklasovala Spartu na Letné 5-1. Po 4 letech, co ten klub vlastníme, jsme dokázali takovou to věc a spartianští fanoušci bučí, pískají, není se čemu divit, protože tohle to je jedna z nejhorších porážek v historii pro tento klub. No a kdo jsou možní naši soupeři semifinále? Jsou tady už jenom 3 varianty, to logické. První je Slovácko, které vyřadilo 2-1 Liberec. Potom bohužel Slávia porazila Vyškov, který v předchozím kole překvapivě vyřadil Plzeň, takže Slávia ještě zůstala v osudí. Takže momentálně asi největším favoritem na zisk titulu, nebo poháru. A pak je tam ještě Mladá Boleslav, která vyřadila Duklu 2-1. Tak přátelé, jdeme na to, máme tady los. A hrajeme s Boleslaví, tak to je velice přívětivý los, myslím. Slovácko bude hrát ze Slaví, my z Boleslaví. Jak to tady vypadá v lize, přátelé? Slavie 2. Slovácko 9. Boleslav 12. Takže nejlepší možný los, který jsme mohli mít. A takový malý spoiler, tedy jak vidíte sami, tak 7 zápasů před nadstavbou. Chrudim figuruje na naprosto fenomenálním třetím místě a Sparta má velkou krizi. Sparta je až 5. A reálně bojuje o skupinu, o titul. To 7. a 8. místo, kde máme skončit, tak máme na ně náskok 11 bodů. Vypadá to opravdu skvostně. A vypadá to, že budeme hrát skupinu o titul, i když osudí je stále ještě 21 bodů. Takže ještě bych byl v klidu. Nicméně máme v poháru, myslím si, nejlepší možný los. 12. Boleslav, to je krásné. A věřím tomu, že Boleslav porazíme a budeme hrát finál ze Slaví, bych tak typoval. Dámy a pánové, vítejte na Stranu zavodu mým Chrudimi, kde už se chystá domácí celek na semifinále s Mladou Boleslaví. Nejlepší možný los, který Chrudim mohl dostat. Chrudim je opravdu na dostřel evropským pohárům. Když to řeknu zjednodušeně, 2 zápasy nás dělí od kvalifikace do Evropské ligy. Stačí porazit Boleslav a podle mě Slávy, nebo Slovácko, ale podle mě Slávy. Přátelé, je to tady za Vodojemem stadion, který za tak 3 roky doslouží. Bude tady nový stánek. Sehraje semifinále MOL Cupu mezi Chrudimí a Mladou Boleslaví. Dneska nastupuje Cox v základu. Oba hráči dostávají stejně šancí. Ale je dost možné, že příští sezóně budou hrát po boku, protože Mašek, myslím si, je neudržitelný. S tím i jak roste. A hned první akce Cox. Přichází o balon. Ale i přesto, že jsme deklasovali Spartu, tak je třeba nepocenit Mladou Boleslav. I Mladá Boleslav se musela nějakým způsobem propracovat. Byť třeba v lize to není úplně ideální, tak ale MOL Cup je separátní disciplína. Jinak Werner, tady jako známá tvář, která k nám přestoupila z Mladé Boleslavy, zahraje si proti svým bývalým souputníkům, kteří momentálně zvyšují procento držení míče, ale nedostávají se nikam kupředu a ani nedostanou. Lebrant na Uriču, Uriča má tam v náběhu Maška, přichází nahrávka na Maška, Mašek by to mohl zakončit, ale střela nepřichází a dokonce přichází ztráta balónu, tohle Mašek nezahrá dobře. Cox na Uriču, Uriča, Rušinský, přichystal Gomez, vychytal první gólovou šanci, přichystala. 20. minuta a už se mohlo skóre hýbat. Vidíme, za to nezmění následný rohový kop, který bude zahrávat Uriča. Chystá si své spoluhráče, ale má tam asi přichystala sobě nakrátko, je to tak, přichystal. Balon na vápno, kde je Helebrand. Werner. Paluska. Tak tohle bylo špatný, hoši. Jindřich Tichaj, trenér měsíce. Myslím si, že není daleko od toho, aby byl trenérem roku. A je o ní velký zájem. A teď pozor, šance Cox. Gól! Cox otevírá skóre, Chrudim vede 1-0. Nebyl to offside, já jsem se na to koukal. Cox si to pohlídal a tady ten fotbalista, který přišel ze Slovenska, posílá Chrudim do vedení. Abych dopověděl myšlenku, tak Jindřich Tichaj opravdu s tím, co předvádí s Chrudimí, je žhavým zbožím. A je o něj zájem, především ve Spartě, protože ve Spartě mají velkou krizi a furt je to Sparta. Že Tichaj by ve Spartě chtěli.
Takže samozřejmě já už se koukám po nějakých alternativách, kdo by mohl náš tým trénovat. A myslím si, že tady tam přistupy na spadnutí, mluví se o tom, že Tichaj je ze Spartu už domluvený. Vidíme po sezóně, ale bojím se, že přece jenom tady to lákadlo, že tomu neodolá. Teď chyba v rozhrávce Boleslavy, velká chyba, Mašek toho může využít. Mašek už pádí do vápna, Mašek má neskutečnou rychlost, Mašek, Mašek! Gomez vychytal. Skvělá individuální akce, říká Mašek, taky na odchodu, tam prostě bude problém. Pokud my do té Evropy postoupíme, tak bude strašně těžké udržet to jádro toho týmu, páči, tady je velký zájem o ty hráče. Na druhou stranu finančně to bude velmi zajímavé pro nás ten příští rok. Se chystal. O nich zatím zájem není, to mě velmi překvapuje. Helebrand, Werner. Cox, zblokovaná rána. Ještě Ibrkin, Uriča, další akce, Cox. Udržel balón, výborně, Mašek. Mašek nakonec dostal balón a přichystal, to mě trošku překvapilo, že tady ten balón prošel. Přichystal Bueno. Ale Bueno to špatně zahrál. Teď chyba v rozhrávce Boleslavy, Cox nahrává, přichystal. Neodvážil se vytřelit z velkého hulu, ještě přidává Helebrandovi. A ten nás udržuje na balónu, ono to taky není špatné, jsme stále na míči, Helebrand, Krušinský. Oh, tady je volnější Uriča. Tady je Ibrkin pálí, tyčka, Gomez, tyčka a... Gól! Tak tohle byla naprosto chaotická branka v závěru poločasu, se Chrudim prosazuje naprosto... prazvláštním způsobem. Ten gól asi nebude přistán Ibrkinovi, protože od Ibrkina to šlo do golmana do tyče. Golman tyč, pak to Ibrkin stuknul a pak stoper trefil golmana Gomeze. A od něj ten balon letěl do brány. Naprosto paradoxní situace. Teda končí gólem závěru poločasu, Chrudim vede 2-0. Zdaleka ještě není dobojováno, Boleslav pochopitelně bude ještě bojovat! Suchomil napál tyč! Je právě to, Boleslav nemá moc co ztratit už. V lize to je špatné a jediná šance na dobrou sezónu přes pohár, takže budou ještě hodně bojovat a ukazuje to vstup do druhého poločasu, Kubista, Mareček, Javo, Mareček. Ale není tam cesta, Ibrkin to výborně blokuje. Ale nerozhrál Jaroš, Mareček, Sakala, Mareček, snaží se projít přes Ibrkina, ale Ibrkin mu nedává centimetr prostoru. A to je dokonce Ibrkin jedním pohybem odstavil tři hráče Boleslavy, ale špatně si nakopl balón a Jaroš mu ho obírá, to byla velká chyba Ibrkina nakonec. Ale Mareček nepadá ani přes Uriču, výborný blok, Žitný, Mareček, je to tlak, ale je to takové... Vlastně neškodné, vlastně 9 hráčů v půl odpočívá, 2 tam bojujou. Že nic, co by nás mělo drtit. Suchomel. Leon. Ten to udělal výborně, prochází. Centr do vápna, ale tam je opět Ibrkin, ten je v defenzivě vidět hodně. Jedenku přijde, že to tak slavné není, ale to nevadí, hlavně, že dozadu to funguje. Tlak byl slavě pokračuje, Leon. Ale nevyužil toho Kubista! Výborně Paluska. Tady je Werner. Bueno. A to už by mělo být v klidu. No dokonce zbývá nějakých, dejme tomu, 25 minut. Trenér sundává Cox, se dohryde Kramář. Takže je to fair střídání, stejně jako to bylo v minulém zápase. Dohryde Kušej, místo Java, na straně Boleslavy. No a Boleslav musí zabrat. Čas se jí krátí a potřebuje střelit 2 góly. Boleslav ale chybuje v rozehrávce a tady je přichystal. Nikam nespěchá, Bueno krásně obešel obránce, Bueno, Mašek, Kramář, Gomez chytá, Uriča ještě, nedostal to tam. Uha, tohle byla obrovská šance rozhodnout. Uričovi tady zbíhá Ibrkin a ten tam má úplně dálnici na Maška. Přidávka byla trošku pomalejší, že Mašek si musel pro ten balon trošku sebehnout, ale zvládá to, přichystal Mašek. Bueno. Krušinský, Helebrand, přichystal, zpátky na Helebranda, který se pro ten balon došel, Mašek, no tohle nám vyhovuje, ale tohle byla chyba, Suchomel, pozor na Boleslav, Žitný, tohle je nebezpečné, Kušej, Mareček, ten má velké trable s Ibrkinem, ten není schopen se z ní přejít,
Dobrý pas, ale tentokrát ale Werner to vystihl. A teď break, Werner posílá Kramáře, Kramář na Maška, Mašek fantasticky na Helebranda, Helebrand! Hotovo! Helebrand dává třetí gól a Chrudim postupuje do finále MOL Cupu. Historický okamžik pro Chrudim. Na tohle se taky těším do FC 25, pokud kluci udělají opravdu to, že tam budou i ČFLO, i MSLO, nebo jak se to jmenuje, tak tam bude tolik týmu, že ty poháry budou ještě zajímavější. Bude tam mnohem víc kol a mnohem víc týmu, na to se velmi těším. Co je podstatné, tak Chrudim vede 3-0 do Boleslaví a je krůček od finále. Ještě jedna akce, Ibrkin, Kramář, Kramář má chuť pochopitelně, nahrává další šance a Gomezu, fantastický zákrok. Jinak Gomez chytil další tři gólovky ještě Chrudimi, ale pojď se na ten tlak, Mašek ještě vybavil balon, tady opět přikystal, Uriča, je to 4-0, neskutečná situace, skvělé napadání. A Chrudim přidává další gól ještě v nastaveném čase, definitivní pojistka nad vším. Tak i Uriča se prosadil. Nakonec se z toho debakl. Ale asi nezasloužený to zápas. Ten zápas byl vyrovnaný velmi. Já myslím, že to 2-0 by tak sedělo. Je to konec. Nemůžu než smeknout klobouk. Chrudim hraje neskutečně letos. Letos je to naše sezóna, je potřeba to vytěžit, protože příští rok bude těžší. Odjedou některé odpory, odjede trenér nejspíš. A bude to velký boj. Takže z letošní sezóny potřeba vytěžit absolutní maximum. Gratuluju. Chrudim je ve finále MOL Cupu. A jak se dalo očekávat, tak v tom finále budeme hrát ze Slaví. Slavie porazila Slovácko 2-0 a čeká nás tak finále Slavie Chrudim. Přátelé, důležitá informace pro vás a to, že nakonec dopadlo vyjednávání se Štěpánem Beranem. Štěpán Beran odchází po sezóně za 1,8 milionu do nizozemskému Heerenveenu, který byl vlastně prakticky jako jediný ochoten zaplatit požadovanou částku 1,8 milionu. Nikdo jiný to nebyl schopen, ani Watford nebyl ochoten, ale Heerenveen ano. To znamená, tohle bude přestup, který bude v další sezóně. Beran to s náma dohraje letos, ale pak půjde na angažmá do zahraničí a my tak budeme přivádět nového hráče místo něj. Takže dámy a pánové, máme za sebou kompletní základní část Fortuna ligy s tím, že na konci sezóny tedy Chrudim skončila neskutečně třetí. Viktoria Plzeň první 61 bodů, druhá Slavia 50, pak trošku propad, jsme tam potom my, 54. Máme Kladné plus minus plus 17, což je naprostá fantazie a plníme tím pádem cíl. Za námi je Sparta, pak trošku překvapivě Zlín 51 bodů, Liberec 48 a pak je tam obrovský propad 10 bodů, kde pak navazují Teplice, Ostrava, Boleslav, Jablonec a tak dále. To znamená, nadstavovou část tady budeme hrát ještě dalších 5 zápasů proti té naprosté elitě a už teď víme, že máme velmi dobře nakročeno k tomu, abychom se probojovali mezi tu top 4. O udržení budou hrát tyto celky, tam to bude taky velmi vyrovnané mezi, řekl bych, Karvinou, Olomoucí a Budějovicemi, to tam je opravdu našpičkované. No a play-off o Evropu tedy vidíte sami, že budou hrát Teplice s Jabloncem, zopakuje se to Ostrava s Boleslaví. Ostrava tady opět bude usilovat o to, aby šla do poháru touto cestou. No a tady my to pro dnešek ukončíme. Už tak to bude dost dlouhý, já to natáčím prakticky 2 hodiny, takže čekám, že ten díl bude sám o sobě hodně dlouhý, ale to nevadí. Celé to velké vyvrcholení sezóny, dámy a pánové, zahráme v příštím díle. V příštím díle se podíváme na tu nastavovou část a podíváme se společně na finále MOL Cupu mezi Chrudimi a Sláví. Čeká nás absolutně bombové vyvrcholení celého ročníku a ten ročník byl hodně turbulentní. Na druhou stranu bude turbulentní i příští rok, bude to fakt těžké a my potřebujeme opravdu hromadit ty peníze, že ten stadion nás stojí opravdu hodně moc peněz a je třeba ho vystavit co nejdřív, ať nám to generuje další příjmy a ať Chrudim dostaneme vysoko. Jedna věc samozřejmě je to, že budeme nějakým způsobem úspěšní ve Fortuna lize, ale dostat se mezi úspěšné týmy evropských soutěží je strašně těžké. Vidíte to sami na té trojici Plzeň, Sparta, Slavia, ani oni tam nějak neexcelují, takže je třeba to zlepšit. Přátelé, pokud se vám díl líbí, nezapomeňte dát like. Budu velmi rád, pokud budete odbírat můj kanál, jsme opravdu na hraní 5000 odběratelů, možná jsme už ji překročili touto dobu, kdy to natáčím, těžko říct. A pokud byste chtěli být přímým účastníkem této série, kupte si permanentku od VIP úrovně nahoru, můžete ovlivnit tuto sérii napřímo a vidíte videa s přednostním přístupem i týden dopředu. Přátelé, díky, že jste tady byli, bez vaší podpory by to nešlo, je pro mě naprosto stěžení, tak já doufám, že i u dalšího videa se sejdeme ve hojném počtu
a budu se těšit. Hezky přijde tak ne a u dalšího dílu. Ahoj.